Disney uvede. Přemýšleli jste někdy, jaká dobrodružství čekají za hranicemi našeho světa? Tyjo, co je to za vzducholoď? Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Bloody Clay! Co dělá prezidentka na našem poli? Celý náš svět je v nebezpečí. Musíš se se mnou vydat na výpravu. Nejsem jako můj táta. To byl průzkumník. Vím, že jsi byl ještě kluk, když se ztratil, ale jen ty můžeš pomoct. Pane Klejde, jsem fanoušek. A díky. Vašeho otce. Nesfalšoval byste mi jeho autogram? Co? Od studia, které stvořilo Velkou šestku. No, teda, kde jsme se to ocitli? Kytne, ty jsi vzal psa? Promiň. A které uvedlo Encanto. Očividně jsme na nezmapovaném území. Ahoj, zřejmě mi nerozumíte ani ně, že? Samozřejmě, že ti rozumím. Táto? Táto? Dědo? Já jsem děda. Již brzy. Kde to vůbec jsme? Útesy jsou živý. A místní vody tě pohlodají na kost. Všechno tady nás chce zabít. Můžu ti říkat fleku? Poněvadž jsi takovej flekanec. Au! Asi jsem si koledoval. Tři generace. Děda je boží! Vůbec není boží! Na rozkám si mi dal mačetu. Klasický Jäger Clay. Byli mi dva. Se musí smířit? To shledání vám přeju, ale teď zachráníme svět. Aby našli cestu domů. Musíme zjistit, co a jak, jinak je s náma amen. No tak jo. Co, opravdu? Ne, jen si z vás dělám šouvky. To jsem nečekal. Divnosvět. Uvidíte pouze v kinech.